Ahoj, děti! Jsme na straně 48, nadepsané E1. Pokračujeme druhým cvičením. Čtete zadání. Vypadá úplně stejně jako u prvního cvičení, takže počítej, můžeš použít dopočítadlo. Aha. Budeme počítat ty příklady, které jsme objevili v prvním cvičení. No a nemusíme si i hned pamatovat výsledek příkladu 6 plus 5. A když tomu tak je, že si ho nepamatujeme, takže si pomůžeme v tom případě rozkladem. Přes desítku zastavíme se na desíce 6 plus 5. Nevím, kolik to je. Pomáhám si rozkladem 6 a do 10 si z té pětky vezmu 4 5 rozložím na 4 a 1. Teď to dopočítám. 6 plus 4 rovná se 10 a 1 plus 1 rovná se 11. Takže já vím, že 6 plus 5 má stejný výsledek a to je 11. Takže ještě jeden příklad. 5 plus 6. Aha, to je v obráceně. To by mělo být 11. Já si to sem napíšu. Ale přesvědčím se tím rozkladem. Takže 5 a do 10 chybí 5. Šestku rozložíme na 5 plus 1, takže 5 plus 5 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Fajn. Takže ten rozklad může být jako pomoc anebo jako kontrola. Prosím, přerušte si video a všechno dopočítejte. Dejte se do práce. Děkuji. Tak, nyní jsem tu s řešením, které si porovnáme. Tak, první dva příklady jsme vypočítali společně. 6 plus 5 rovná se 11, 5 plus 6 rovná se 11. Tak, 6 plus 6 rovná se 12, protože 6 plus 4 plus 2 rovná se 12. 6 plus 7 rovná se 13. Tady je důkaz. 5 plus 8 rovná se 13, 6 plus 8 rovná se 14. Důkaz opět tady v rozkladu, nebo vlastně pomoc. 6 plus 9 rovná se 15, 5 plus 7 rovná se 12, a 5 plus 9 rovná se 14. Takže, když si budete ty příklady. Pamatovat i s výsledky je to fantastické. No a když náhodou ne, máte tady pomocníka rozklad přes desítku. Nebo když si nebudete věřit, tak si to takovým rozkladem můžete ověřit. Hm, fajn, další cvičení je za náma a myslím, že úspěšně.